Zdravím. Tohle je hodinový záznam z naší finální jízdy Metrostav Handy cyklomaratonu, který jsem jel s týmem Bumitek. Všem děkuju samozřejmě, že tam byli. Já bych chtěl jenom říct, že nejezdím úplně dobře, občas tam dělám docela hovadiny a jsem si toho teďka sakra bolestivě vědom, po tom, co jsem to viděl, a zároveň bych řekl, že bych měl víc děkovat lidem a tak nějak být obecně slušnější. Mohl jsem vystříhat ty věci, co se mi nelíbily, ale řekl jsem si, že bude asi lepší, když to prostě publikuju takhle a uvidíte, jaký jsem hajzel. Jo, musím se zlepšit. Jedem. Dobře, všechny kamery běžej. Tak jedem. Svítí to červeně? Nějak? To já nevidím. Jo, svítí. Dobrý, super. Takže to? Takže jedem? My si vezme kolo a jedem, ne? Nechci zapnout nějaký zadní světlo, aspoň jedno. Tak asi jo. Že jsi špatně vidět. Tak zapni to zelený, protože ono je... Nesad vypíná to druhý, jo. Dobrý asi. Dobrý. Dobře, můžu? Jo, jeď. Vlajčka je? Jo, vlajčka je, jinak. Krážím. Já jsem si musel nasazovat brýle ještě. Oh, fuck you know. Váš! To nebylo dobrý. Snažím ještě utáhnout to. Já ještě spoustu jiný kryt. Čo? Ne, to ne. To je žrádlo tohleto. Jen já, ale vám prozradím dál, pokučí. Kde je zbytek pelotonu?
Jo, tak já zvolním, aby nám stačili. Jo, promiň, já jsem koukal, jestli mi tam něco nedrhne. Tady u řeky je to docela pohodička. Zvlášť s těma skokáňami. No ano, letos to bylo trochu horší. Možná tím plánováním, prostě logistika a tak. Je docela podstatná část tohoto závodu. Takže to není jednoduchý. No. Takže vlastně já jsem se dostal jen běžení nějakých 108 km. A teďka jedeme posledních 10, což myslím, že by se asi mělo jako počítat stále jako handbikeový úsek. Ale realita je ta, že jsme přeskočili několik těch úseků a tak. Právě kvůli tomu, že to nebylo úplně optimální. Protože jsme nebyli ve správný čas na správných místech. Ale co, teďka jedeme. A je to přesně tak, jakože ježdění je za odměnu, no, je to tak. Že prostě člověk, když je na tom kole, když je na tom handbajku, tak v podstatě nemusí o ničem přemýšlet, nemusí nic řešit, prostě jenom jede, že jo. Když jste v autě, musíte přemýšlet o tom, jak se jede, kam se jede, proč se jede, jakým způsobem to uděláme, kde to předáme, jak to dopadne, jak to naplánujeme. Co chybí? Pan Luboš. A když jsou další tady.
Tak, převoz zase těžkej. A jde se. Já teda těch převodů říkám na zátěž a na rychlost. Že mi to přijde jako když se řekne těžkej, tak co je těžkej? To znamená, že musím jít do těžkého terénu. Nemůže. To znamená, že ten převod je velký, takže je těžký, ale v skutečnosti jdu mnohem rychlejc. Mně přijde logičně, že to druhý, ale ne to to první, že? Takže mám radši, jsem se tady pojmenoval zátěž a rychlost. Když jdu na zátěž, smáčku to černý, když jdu na rychlost, smáčku to stříbrný. Je to jednoduchý. Vlastně cyklisti věci pojmenovávají úplně blbě, to je ten problém. Jo, můžeš, ale pojď. Ať někdo jede přede mnou. Nebo to pojmenoval jenom, že nějaký technik. Ale já tě potřebuji docela blízko, v tu chvíli mi to pomáhá. Když najdu, já jsem teďka rozjetý, takže tě jakože lehce předjedu. No a lehce najdu si. A teďka už jedu za tebou. Super. Jo, jo. Teďka jsem v krásném cyklistickém pytli. Že odpor vzduchu je rozrážen tady. Haha. To je jednodušší. A pak jenom pár kaf, vždycky mávnu, abych dojel. Jsem v pohodě. No jo, no. Jsem zvědavý, jaký to bude mít zvuk. Přece jenom celá vítr tady jede skrz přes to a tak. A je jasný, že ta kamera, co mám na hlavě, to je úplně v prdeli. Kamera, co mám na botě, to vůbec doufám, že jede. Bude to takový krásný. Předplánuju to jako na sestřížený video. Jako vidím, jestli to udělám nebo neudělám. Doufám, že jo, jestli se na to koukáte, tak určitě jo. A tam se ta fáze je prostě jednoduchá. Jo, jo. Jsem zvědavý, kde je za mnou. Tak. Jo, nádherný. Jako fakt to je pěkný tady. To bejte taky 10 kiláčků. Já nevím, jestli to je 10 kiláčků cesta na cyklostezku nebo 10 kiláčků Prahou. Tamhle už vidím teda část Prahy. No, to jede docela dlouho ještě. Když to tak považu, že si musím zobrazit tu mapu v hlavě. Ha, pojdem. Snad to nebo nějaký nářez moc velký. Já se kolikrát radši na tu mapu nekoukám, bych byl překvapený. Člověk může doufat. Je pravda, že na nějakých těch úsecích bych řekl, že je lepší zabít naději, protože člověk potom zajede tam, kam nemá a jede dál tou blbou cestou jenom kvůli tomu, že má naději, že každou chvíli to bude lepší, protože jako PCZ se tváří, že mají turistický části a tak, ale v realitě tyjo, to zoufalý docela. Že to je ta realita, no. Teďka motor celává na ty ručičky. Malinký, musím jít cvičit. Musím nějaké občas něco dělat. Tak. Jak já cítím, že je to do mírnýho kopačka. Ale to do mírnýho kopačka, jak já už to cítím. Takže jo, je to hodně, hodně cítit. A teďka to bude mírný kopačka zase na opak. Bude chtěl taky cítit. Ale pěkná věž. Jak řekl, že to je takový čopí, nic to by tam mohlo být. Ale zdá se, že není ta věž komín. To tak. No, slunečice. Tak jako slunečice každý den otáčí se za sluncem. Já i hlavu svou. To je prdele, kopeček tyho. Malinký, ale mě to stačí za dvojí snížení rychlosti. No vidíte, najednou je to mnohem pomalejší. V pohodě. Bereme tady. Zase kopeček měli. A já zaberu trochu. Co
Takže krásně jedem. A trochu letu toho, že jsem si nevzal tu vodu. Ale jak jsem přiznal, ale stále se to se vyřeší. Tak se nám piju v cíli. To nebude tak daleko. Řekl, jak se rukám. Tohle bylo dobrý. Ještě jak spomalu je. Co? Tamhle je další, já zkusím opět. Čeho mi to vysaje tu rychlost, dobře? Cykly jsem tam vidět nebyl, takže v pohodě. Což samozřejmě, to, že nevidíte cyklistu, neznamená, že tam není. Což mimo chodem odrazky, tyjo. Jenom si, když lidi jdou a nemají odrazky, tak je to sakra znát, tyjo. Jako znát, naopak neznat. Protože nevidíte, 5 metrů od vás nejenom se objeví. Tak respawn, tyjo, jako když máte nastavenou blbou draw distance, tyjo. No, a naopak, když máte dobrý do odrazky, vidíte a 5 kiláků, ne, já jsem říct půl kiláků, nevím, kdo jsem řekl 5. No, jdeme dál. Teďka je to samý rejpaček. Takže si to trochu napálím. Prvo teďka je Luboš tady se mnou nejel, takže to neví, jak jsem dával, takže mi nedává moc prostě. A to je taková ta zkušenost. Fako. Jedu. Aj zláčky cipnou. Kuba je dobrý, jo. No, všichni jsou dobrý, oni všichni jeli dobře. Je to. Všichni se snaží, vyjde se to na doraz. Plánování bylo, kdy jsme se lhali, no. My jsme jeli to, tak skončíme někde, ok, v horší polovice pravděpodobně, ale furt skončíme nějak důstojnic. Teďka je taková ta hodina, co mají právě s týmu důstojnost v tom, že ví, že fakt jako jeli, takže je kurva dobře. Takže to, ale vlastně neujeli jsme hodně úseků, spali jsme zbytečně moc. Přičem některý dny, já jsem měl dvakrát za sebou 3 hodiny spánku, což je nepříjemný, zvlášť když ten jeden spánek od toho druhého byl ještě dělaný 22 hodinama. 23 vlasy. A přijeli do těch kladrub. Hodinu 7 jsem stával předtím a 6 jsme byli v kladrubech. Asi tak. A pěkný. Lidi běhají úřad, jo. Respekt. Respekt. Co to je technika. Tam mají pochody, budu muset pochodovat. Budu se muset trénovat pořádně. A nemít sráč, to je to hlavní. Nemít nikdy sráč. Ale člověk může být vždycky sráč trochu, ale je důležitý chtít něco zlepšovat a tak. Nebude to tak dobrý, nechcete být. To se nikdy nestane. Jestli jo, tak gratulu, má to dobře nízký standard, jestli ne. A to je realistický představ. Já chci být podstatně lepší, než jsem. A jenom kdyby ta vůle nebyla jenom v puse, ale v těch činech. Vždycky ty největší problém. Ale člověk je takhle na tom závodě, a když opravdu řečeno, když nelháváte, když nevyhráváte, když nejedete tolik, tak jediný, co cítíte, není jako já jsem hajstu a neměl bych to nikdy dělat. Necítíte takovej ten já jsem v hajzlu a měl bych být lepší. Měl bych víc trénovat, měl bych víc makat, měl bych se víc soustředit, měl bych být prostě člověkem, na který bych chtěl být, to je ta věc. Takový to, jakože, co by člověk chtěl ideálně je, když najde sebe před 10 lety, ukázal by se, tak aby se sedl na zadu. Láska je, jsem se tam dostal, možná jo, očekávání jsou vždycky velký, ale stejně. A možná to, jako ale samozřejmě dobrý znát svoje nějaký limity a hranice zase, jako bejt spolu s sebou občas spokojený, protože toho člověk se nechce zničit.
snahou. To nás zabije, může zabít minimálně. A zase zároveň. Můžu to držet trochu víš. Myslím, že se líbí ten Mitchellský výběr pitch. Že se snažíte dosáhnout té svý dokonalosti. Není to nějaký obecný dokonalosti. Nechcete být lepší než všichni ostatní, protože to je povadina. Nikdo nemá ty samé zkušenosti, nikdo nemá tu samou sílu, nikdo nemá samou inteligenci a tak. Je nefér představovat si, že všichni máme stejné šance. To je prostě povadina od začátku. Všichni ovšem máme stejnou šanci být lepší než my sami. To je top. Proč děláme to na ten závod? To možná odpověď právě v tom, že zjistíme, jestli jsme ti, kterýma chceme být, nebo jestli je tam další cesta. A ve většině případů, když dojedete tohleto, tak zjistíte, že je tam vždycky víc. Víte, že můžete dělat víc. Možná ne třeba pokořit svůj čas, ale pokořit svůj čas v tom věku. Vždycky je tam možnost. Takhle. No, kajaky, to bych taky měl dělat. Bych si měl zkusit. Podle mě by to bylo cool. Něco, co můžu dělat, přece jenom mám ruce. No, zkusím se k tomu nějak dostat. OK. Sorry! Tam jsem udělal já chybu, měl jsem to znát. Mám vás. Nepřijedu. Já jsem zaseklý, můžete mě tady nazvednout? Díky. Retarder. A hlavně nebát se říct si o pomoc. Když víte, že něco nezvládnete, lidem pomoc, lidi rádi pomáhají ve skutečnosti. Ono se hodně říkají špatné věci o lidech obecně, ale lidi strašně rádi pomáhají. Že když někomu pomůžou, tak se cítí kurva dobře. Díky! Metrosta! Dobře, tady projedeme. Tak, to velmi má pěkně, jo. Tak si to fakt měl někdy zkusit. Nejdřív začít hezky na otevřený Vltavě, naučit se. Tak se člověk dostane dál. Tak, moje etiketa jízdy není nejlepší, uznávám. A sakra. Ta jejich etiketa nekoukat na cestu, kterou jdou, tak tady taky trochu horší. Stává. No, nejsem zvyklý. Poprvé na handbajku před dvěma lety. Od té doby pětkrát. Ne, čtyřkrát. Málo. Takže to mohlo argumentovat. Nahráváš. Jsem nakřivá se nakřivá. Jede to tamhle nahoru. To tam vidím. Tak jedem. A to je co, to je švenu, nebo akýnu, to vypadá akýnu. Má brácha. Čučí se jmenuje. Co jste chtěli vidět? Je to teda takhle narovnám. Jsi nahoru? Jasný. Ok, teď mi to budu muset trochu napálit. Co tohle kopaček? Hej! Už vím, kde jsme. Fucking hell. Na most. Co? Tady doleva. Říká až tu druhou. To je ta druhá. Jsem ani neviděl tu malinkou.
Ten na 20 pokusů u mě, tyjo. Chceš mi tlačit? Ne. V pohodě. Si to přepnu. Ne, to. V pohodě. Vždycky plynu, ale to je to důležitý. Vždycky. Dobrý, třeba. Jenom takhle člověk jede. Nic složitý, ale dělat složitosti a dělat stojky. Máš za koho ty? Metrostav, vole! Reprezent! No to reprezentuješ, kurva. Měl jsem dostat bumité kalhoty. Metrostav for life! Já se bál jen hadou velikost. Já bych tam ty vaše salámy napadali do toho. Než tam mu ta škola bude, viď? Jedu. Tak, další záběr. Dává. Háváčko. Trošičku to tam cítím. Trošičku. Jo, jedeme dál. Už to půjde dolů. Já doufám, že ta kamera to zabere tady. No tak jedem. Už přepínám na rychlejší převod. Nebo jak bych řekl, amatéři těžší. Co? Jo. Pohodě, sedem na to. Dobrý. OK, tady je asi nějaký semafor nebo něco. Takže se nemůžu rozjíždět úplně. Míšo, máme rovně. Rovně? Rovně máme. Ty už jedeme na kampu. Tak ať jedeme. Ale mám na problémy s navigací taky. Tak jedem. Co se stává? A doufám, že se tady nepovídám pro sebe, ale povídám pro vás. Dobrý dolové. Doufám, že mě uvidí. V pohodě. Teďka zase nic. Asi musím počkat. Co bude dít? Asi budeme muset tamhle najít na cyklu nějakým způsobem. My z druhé strany najedeme na nějaký cyklo, ne? Měli bychom být právě tam. No, jasný. Mně je to jasný, ale já se tam dostanu až tamhle, že jo? Jo. V pohodě. Já to zatím vezmu tady. V klidu. No nic nejde. Jasný. No, jasně. Já vím. V pohodě. Jo, prosím, jedem. To je tamhle vepředu. Tam pod tou řekou, on tady bydlí. Aha. Jenom je tam za ním pod, je to sporem, že tady pojedeme přes cesty, přes chodníky. Sorry. Já jsem už neuhla. Promiň. Jak se tam vrátit? Nemůžeme se tam vrátit. Ne? Jedeme přes chodníky. Popsujte, já jsem na cestě. Je klasika. Jestli tam jde. A jde o to, že jsme neměli vytučenou úplně jako jednu trasu. No. Pak vlastně lidi neví, co se děje a najedeme správný peletonek. Tak to je prostě se o sehrání hostnějším nějakým. To se stává. Člověk nesmí nic zhrotit hlavně. Mě přidělá moc stres hlavně. A i tohle to bude stresový trochu pro mě teda, pravda. Tady tyhle ty platiny jsou pro mě vlastivý. Trochu na patičku, proč ne?
Jdeme dál. Mě čeká kopeček nahoru. Taky dobrý. A to bylo trvat, když se tam vytáhnu. A všechno zvládneme. Tady podjedu. Tady jdeme takhle? Co? No tak jdem. Ne, já to zvládnu tam, ne? Ne, ty... Nevím, co za problém. To je krásný, tyjo. Nevím, jak si myslíš, že jsem pustej, tyjo. Další bude nejdrsnější. Tady to je ještě s důličkem, to je bude krásný. Jdeme dál. V pohodě se chytíme tramvaje pak a pojedem. To půjde. Všechno půjde. Nejstrost mají rák, bude trochu horší. Škole, ono by to taky šlo, jo. Ono uvažu. Teď nic. Navždy. Konec. Pomalost maximální. Petra. Jo. Takže tady stejně budeme odpočívat. Jo, já jenom tady potřebuji široký zatočení, takže já čekám furt na to. No dobrý, jaká jedem. Přes Letnou tam se nedostanu, jen tak. Jo, nemůžem tlačit do kopce, jo. A jdem podle tý navigace. Kubo, já se nedostanu přes Letnou. To je vysoko, jo. No jako možná, jako... Nahoru možná jako zkusíme takhle. Nazdar. Ať. Stromovku asi to. Kudy doporučujete? Hele, nevím. Super to. Tak jedeme, stromovka. Stromovka, bude to krásný, jedem. Tak jedem. Stromovka nahoru. Dobrý, tady nic nejde, teď jsem přes kole. Dobrý, já jdeme dál. Tak, stromovka. Ten kopeček, ten nemám rád, když to pochodu tady. Tak to budu, asi to budu milovat to. Tady to asi budu milovat. Tady tady jste. Tady tak já se snažím najít trochu rychlost nějakou, než to ztratím. Tak, no to je
Tyhle, to bude drsný. Jdeme pomalučku. Není tak dlouhý. Je to kurva dlouhý. Znám moc dobře. Já jsem moc, moc, moc dobře. Chce to jen tlačit, jo? No, tam začím. Jo, jo, v pohodě, jenom mi to chvilku potrvá. Jdem. Dobrý. V pohodě, to dám, já to dám celý. Já to dám celý. Asi řeknu tak maximálně o vodu. Tak trochu jedem, ne, tyjo, sakra. Jasně. Ale mohl bych vodu. Vodu. Díky, já jsem si nevzal vlastně. Díky. Jo. Jdem. Hlavně starý. Slow and steady still loses the race, jak se říká. Krása! Lepší bejt nemohu. Já musím mít ten asfalt. Já pojedu po tom asfaltu. Na tuhle rychlost se to nepočítá moc, bohužel. A už to tady je jenom kousek. Já sem chodím na pochodovat, takže to znám. OK, poslední odpočinek. Poslední večeře, páně. A ty to máš v úpadku? V úpadku, co to znamená? Těžko. Pohodě! V pohodě! Já jsem se trochu rozjel od té doby. Říkám, Kuba, já jsem se trochu rozjel od té doby. Takže... Jasně. Jako... To chci teďka už dorazit. Kudy teďka? Kudy teď? Jasně. Aha. Jo. Buď to je divadla, nebo to můžeme po Hradčanský a pak to s jednou hlavní na Fláro. Tunel nemůžem. Doleva? Sorry. Sorry. No. Je to trochu drsný, ještě se vrátím jednou. Už tam jsem. Jsem se rozhodl, že tohle video nám nesestřihnutý na net. Tak, jo. To žrádlo, to zábava.
12.37 máme to žrádlo, nálada upadá. Pak je to dobrý sešup alkoholu, jo, vlastně. Ten bude ale pěkný. Si máme hodně dobrý sešup Klotavě, co? Ten bude pěkný, jo. Tak to je boom, je oblíbená věc, že? Tramvaje. Sní. Jo, ale já jsem, já jako mám akorát moc daleko, ale... Já jsem jel, jsem nevěděl, kde to je zrosto. No a ti někdo jede. Já potřebuji vyloženě. Jasně, jasně. Tak já najdu na chodník, fuck it. Ne, jsem nechtěl, neboj. Kubo! Kubo! Zpomal! Jeď s náma! Já zpomalím, ale já jsem nechtěl zastavovat tady hlavní, když jsem tam jel. Jo. Ale zelená. Zelená. Ne. A kam teďka tady na druhou? Ne, můžeme tady půjď, ale jak chcete. Já bych to vzal na druhou, ať jsme na letní. Na, tom, na pláni, ať jsme. Myšel se bojí silnice, půjde tady po pláně. Jo, zelená. Jo, jo, dobrý, hele, tak jeď. Jasně, OK. Jedeme. Okay, já jdu na ten asfalt, zase určitě. Pro mě je to strašně. Krása. Už se přehodit, hezky převod. Super. A ti jde někdo přede mnou. Tak, dobrý. Modro zelená. Dobrý. Dobré. To bude jenom z kopce. Až teda ty části, kde to je na píču na kostkách, jako už tohle je na píču na kostkách, a ne je kostkách a z kopce. To není tak strašný. Kamera tam furt stojí, tady to hata je jsme křivo. Tak. Kostká zóna. Jde to furt jde. McDonald, ne, žádný reklamy na McDonaldy. McDonalda, jestli mě chci zaplatit, tak to úplně v hodě beru. Ten svý na tom YouTube kanále, jak tam máte YouTube, to je takový To není ta společnost, kterou chci mít. City Parking,
Tak. Jdeme. Tak. Krása. Svou jemností děláka. Vyhodit si ptáka. Dobrý, tady mám zelenou, půjde ještě zelenou. Dobrý, jdeme zpomalu. Krása. Dobrý. Ten předmluv je sice strašný amatér. To nějaký strašný. Ne. Nevím, jak to nazvat vůbec takovýhle lidi, co najedou přede mnou. Nevím, abych to mohl nazvat kořenář. Ne. To je asi nejvhodnější pojmenování. Prdla, to je vody, fucking hell. Vůbec zajímavý. Fuck. Jdeme. Nahodit a zase budu moc přihazovat. Jdeme. Tam bych si ztratil kola, voláte se. Co tam je? Jdeme. Tak jdeme dál. Ale tun. No, jdeme. Krásný jeden. Na kostky vyjede. Ne, aha, to byl celý krásný asfalt svýho času. To nádherný asfalt. Zničili ty lidi na kolo, co? Občas to neumí správně odhadnout. Jasný. To uvidí lidi na internetu. Jak to říkal ten konspirační teoretik? 27 tisíc. Kudy? Tady? Tak jako na krabičku sirek v mace. Jo, no jo. Neužívám si to, tyhle ty nehlášený zatáčky. Kamera se skoupila. Kamera je super, jo. Stajente, já jsem ho tam nasazoval na poslední chvíli. Tak to nebyl úplně optimální. Jsou všechny ty věci, co se dělají na poslední chvíli, nejsou úplně optimální, jako třeba trasa. Budu dávat, bacha. Díky za info. Hele, tady jsou dvě možnosti, ale tam je dole 15 schodů, budeme muset sníst. Vezmeme to tím, jo, vezmeme to přes kostky, no. Ne, jde to? Takže můžeme, já bych to vzal jenom spíš vysvětlo a pak ty... A tam dolů, jak si chtěli ty k tomu divadlu, tam to není inteligentní cesta, jako, že nemusíš po kostkách nebo něco snášet. To si myslím, že ne. Ne? Tak já nevím, já se taky nevím. Ale do spodu. Ale to je teď už nejpěkný. Tak jdem. Udělejte rozhodnutí a jdem. Ale asi takhle, můžeš je chodit po silnici. Ale pojedeme dvě minuty po silnici, ne? To jo, to zvládnem. Jede, ať se jede někdo za mnou, někdo přede mnou a v pohodě. Dobrý. Poslední se tejhle po pravý straně, jo? Jo, jedeme na doraz prostě. Jo. Dostaneme se tam. No jako bude to na ono, to přejedem, tyjo. Lidi nás pustí, sakra, uvidějí, tyjo, to ne. To není. Je tam viditelnost dobrá, takže... A vy co máme bílý drzy. Přesně, tyjo. Ši. Nejsou blbí ty lidi, to jsou tam. Jasně, počkáme na tramvaj a přejedem to. Jo. Okay. Už najížím. Vlastně. Dobrý. Jo, tam ty jo. Koukám, že ty kostky skončí za chvíli. Dobrý. Tak, jedem. OK, hele, drž se relativně blízko u mě. Já jsem... Dobrý, mám tvojí rychlost, jsem za tebou, hele.
Jasně, jasně, ale já musím furt brzdit, takže za chvilku si spálím brzdy, jo, jako. Klidně. Jasně, já si to kontroluji, boj. Třeba. Dobrý, super. Tak jedem. Jsem docela rychlej tady. Jasně, jasně. Já se štrychu vůzej. Jo, já zpomalím hodně. Jde, to je krása. Krása, úplně lehká zatáčička. Tramvaje. Předjíždíme tramvaj. Pražská integrovaná doprava na nás nemá. Kam se hrabe pražská integrovaná doprava? A kostičky. Teď zpomalím jak kráva. To je ono. Yes. Fuck hell. Sorry. To je dobrý. Já vím. A tady už jedeme na kampu, tamhle rovně, ne? Tam už jedeme na kampu rovně. Rovně. No teď, tady je šipka rovně. Teď oba fruhy jsou rovně. Tady je šipka, ale rovně na silnici. Já jsem viděl rovně. Mám video záznam. To je ono. To je terén. Konečně něco pořádného. Nejlepší, já to miluju. To je bolest. Jo, to je ono. To jsem potřeboval, tohleto. Ježiši, já musím vyklepat koule trochu totiž ten. To je, miluju. Tady oprava, jo. To je bolest. Ale jo, ale musíme je trochu z výšky. Musíme je trochu na výšku, ale jakože to. Jasně. Jak já to jedu takhle pomalu, tak je to v pohodě, že jo? Jo. Tady už ty kostky nejsou ani tak velký, to naštěstí. Tam to bylo hnus, jo. To bylo hnus. Tak musím upravit vás jako diváky. Kameru. Uvidíme. Počkat, ale teďka už to stáčíme, ne? Nebo ne? Kam jedou oni? No ne? Jo, tam ne, je to pravda, jedou dobře. Tak já to vezmu tamhle. Jedete dobře, sorry. Tak, jo, každou chvíli. Jasně, naše chyba. Já jsem brzy, jako už. Nebojte. Já jsem jenom chtěl jako na doraz, pravda, no. Já jsem říkal, ale já jsem řekl, já jedu na chodník. Jo, jasně, no to. Nebo já koukám na semafory a i po autech koukám. Taky možnost, pravda? Doleva hezky. Tak, malu.
Je ono. Tohle je v pohodě, když to člověk dojíždí ve dvě ráno, jako. Jasný. To noční dojetí je samozřejmě lepší jako to. Tady máme víc. Lichy, k sobě! Ať jedeme dohromady. Tým! Já nás provedu, jo? Jedem, jsme všichni. Ty vole, samozřejmě, že to ještě zblbnu. Já tam projedu kolem toho auta tady. To je... kolem tvýho, jo. Dobrý. Nazdar! Zdravím. Nedí, ale věř tomu. Vyčer, kde jsou všichni? Ještě ne. Zdravím. A Metrostav reprezentuju stále. Správně. Tada! Dojeli. Zdravím. Jo. Stále reprezentuju. Ček musí trochu, ne? Jo. Tak, dobrý. Hotovo.